Tak jsme se zasmáli a teď pojďme vážně. Dámy a pánové, sportu zdar a studiu Choustník a studiu Choustník 2011 zvlášť. Jak zvlášť, že je to dohromady? A tak to, to se tak říká, že jo. Počkej, tak ještě jednou. Tak mě nepleťte, ale. No, tak dobře. Dámy a pánové, sportu zdar a studiu Choustník zvlášť. Tak, teď je to v pořádku. Děkuju. Tak a naším dnešním tématem je brambora jako ano. Povolený doping, potažmo její dopad na ČSTV a ČVUT. Aha. Má k tomu tématu někdo něco? Nic. Pánové, pane řediteli, vy tady sedíte jak na potítku. Co? Jo, ježišmarja, já se sedím na potítku. Tam mluvím, to si fakt sedíčí na ruku. Na potítku. Takhle, pánové, pojďme už teďka trošku... Nebo na levou, to je jedno. Pojďme už trošku aktivně, trošku taky srdíčka do toho dáme, ať nám z toho neleze jenom bramborová medaile. Pojďme trošičku nohy. Bramborová medaile. A dráty. Je perfektní. No já taky nevím, co máte pořád proti bramborové medaili. To je vynikající umístění. Tuhle volalo saranče, normálně objednalo si 3 vagóny do Anglie dokonce. Jako samaranče. Jo, takhle. Tři vagóny, ale. Do Anglie, já si myslím, že vozit bramborové medaile do Anglie, to je jako vozit uhlí do Newcastle. Nebo jako Sovy do Aten. No, tak jako tam je super v Atenách. Sovy nejsou tím, čím se zdají být. Kdo to řekl? Asi. Saranče. Pánové, huš. Co tady ta tématu. Brambora jako povolený doping? Brambora? No hele, a je brambora vůbec doping? Brambora, já myslím, říct, že brambora je primárně jako potravinový doplněk. Jako to je ke žrádlu, že? To už je lepší, no. No, to je brambora je nejlepší, ale na to dám berana. Jako razítko? No, razítko z brambory je úplně nejlepší. No, tak. Už jsme to měli ve škole. A na to dám taky berana, dokonce dut. Duc. Nic, víte co, já myslím, že je problém, že sport je vlastně soutěž. No. To není problém. To je soutěž. Co? A tak, to a teď jste problém. Mi nahráli na smeč. Já neříkám, já bych řekl, nahráli jsme Lence na snek, ale já myslím, že to není problém. Děkuji, Petře. Ani nebyl. Ale teď už opravdu k naší soutěži. Pojďme opravdu k té soutěži. Pojďme. Tak. Ať z toho nelezou dráty. Přesně tak. Takže... Porota se dohodla na čem? Ano, porota se nám dohodla vlastně, teď jsme viděli, že jsme se vlastně na ničem ještě nedohodli, ale co není může být. Já bych poprosil režii o graf, ano. Který nám ukáže, které že z těch 5 příchutí zůstávají hrgoté textu ve hře. Ve hře jsou stále tyto příchutě. Pivní, houbová, niva, rozmarín a škvarková. Dámy a pánové, příští díl bude takový trošičku slavnostnější. V něm už se dozvíme, které 3 příchutě půjdou do toho velkého finále. Hmm. A mě napadá takové moto, kterým bych možná shrnul to naše dnešní povídání. Totiž vítěz bere vše a poražený možná něco bere i vítězi. Hmm. Občas tašku. Nebo ho pustí sednou, když je unavený. Samozřejmě. A nebo když je starý. Vítězství unavený. No, když vítěz jako nemocný. Nemusí. Ano. Přesně tak. Kouslo ho, saranče. Saranče, přesně tak jako vás asi. Řediteli. Takže dámy a pánové, já se loučím. Sportu zdar a studiu Choustník 2011. Zvlášť. Je to správně? Teď je to správně. Tak. Dobrý.